Od úvodního rozkoku se na hřišti praly dva velmi vyrovnané celky, což se podepsalo i pod skóre první čtvrtiny, která po závěrečném koši Hečera skončila 21-19. Pardubičtí v 17. minutě vedli už o 7 bodů. To děčínský válec začal šlapat a druhou čtvrtinu uzavřel stejně jako první William Hečer. Do kabin tak hráči odcházeli za vyrovnaného stavu 39-39. Domácím se ve třetí čtvrtině podařila těžko uvěřitelná série 14-0. Do závěrečného dějství vstoupila lépe Bexa. Po koši ex děčínského Krause vedla o 16 bodů. Za stavu 75-64 začal obrat jako z pohádky. Nejproduktivnější hráč utkání Hečer vybojoval faul. Vedle něj následovaly dvě technické chyby domácích. Z nařízených 6 trestných hodů proměnil Hečer 5. V zápětí přidal koš ze hry. To Děčín prohrával už jen o 4 body. Domácí byli z vývoje utkání viditelně otřeseni. Na přelomu 39. a 40. minuty vzal na sebe zodpovědnost nejzkušnější hráč ligy Level Sanders, který 5 body v řadě otočil stav na 76-79. Poté následovala malá úprava skóre v podobě několika úspěšně proměněných trestných hodů na 78-80. Děčín si tak připsal třetí výhru a v nadstavbové části A1 si drží celkově čtvrtou pozici. Tomáš Lučkov, televize R1 Lira.